A neutíkal vám ten čas paradoxně pomaleji, když už jste věděl, že ta milost bude? Ne, pro mě to bylo naprosto úžasné, protože pan prezident řekl veřejně, že milost mi udělí. A to pro mě bylo závazné. Samozřejmě, mám tu špatnou zkušenost s těmi prezidenty před ním, takže jsem stál nohama na zemi a nelítal jsem hlavou v oblacích a čekal jsem. Ale čekal jsem s nadšením. Chystáte se do těch rodných Prachovic? Já myslím, že určitě se tam taky dostanu. Měl jste nějakou návštěvu v těch posledních dnech vlastně od toho momentu? Ne. Od toho momentu ne. A zdravíčko, všechno v pořádku? Po těch letech? To by bylo na hodně dlouhé povídání, ale myslím, že k tomu se taky dostanu postupem času až nějaký další dny. Vězeňská služba se tváří tak, že když jsem přišel do vězení, tak jsem byl vlastně hodně nemocný člověk a vězeňská služba mě vyléčila, takže bych všem doporučoval, všem, kdo má nějaký zdravotní potíže, aby nastoupili do vězení, protože z vězení vyjdou úplně nejzdravější. Nevím, jestli znáte skutečnost, ve vězení jsou zdravotní klasifikace, Ačko má ten nejzdravější, a pak je Bčko, to je hůd a tak dále, Cčko, Dčko a Ečko a pak ty jsou už nepracují úplně. Já jsem někdy v roce 90 měl DX, to znamená, že jsem byl na tom tak, že jsem vlastně nesměl pracovat, mohl jsem dělat jenom administrativní práci, takže jsem dělal pro vězně vejplaty a tak dále. A postupem času jsem žádal mnohokrát vězeňskou službu o práci, tak 20 let mi vykládali, že pracovat nemůžu a před rokem najednou přišli a řekli, že jsem úplně zdravý a že teď bych měl začít pracovat, protože za 22 let jsem se uzdravil ve vězení a jsem nejzdravější. Máte A realita je taková, že někdo zmanipuloval, sfalšoval moji zdravotní dokumentaci, ale to je tak nadlouho, že tím vás teď nebudu vás tady tím opravdu zdržovat. Pravda je prostě taková, že nejsem zdravý člověk, i když tak vypadám. Přečtem v té druhé číšce. Mé oči jako jsou takový, že jako tady přečtu i tohle, co tady je napsáno. Takže čtu bez brýlí, píšu bez brýlí, brýle žádný nemám, ani nemám žádné. Takže když se jenom teda dostaneme k tomu, že jsem viděl jednu paní grafoložku, jak hodnotíme písmo, tak nechci být ošklivý teda, jo, ale je to tím, že před 15 lety nebo 17 lety jsem navrhl vězeňské službě, ať mi povolí počítač s tiskárnou, že si je koupím, že si je budu provozovat. Vězeňská služba řekla, že to je velice dobrý nápad, že to budou zvažovat. Tak zvažují to 17 let, 17 let to zvažují a 17 let po mně nikdo nic nepřečte. Takže i ty pracovníci té věznici, když něco napíšu, tak oni to nepřečtou, tak pak musí přijít někdo, kdo to přepíše, že a tak dále. No a k tomu písmu jsem se dopracoval tak, že jsem dřív psal právě na psacím stroji a v roce 2000 jsem musel začít psát rukou, takže jsem psal rukou velkýma tiskacíma písmenama, ale protože jsem napsal tisíce a tisíce dopisů, tak to písmo se mi tak zdeformovalo, že jsem psal tak strašně rychle, že to přečte ten, kdo to písmo prostě přečte a většina to nepřečte. Napsal jste si s faminkama, tak oni teď nebudou vědět, kam poslat dopis. Odepisoval jsem jako mnoho lidem, snažil jsem se odepsat opravdu všem. Pokud těch dopisů bylo příliš, tak to už někdy nešlo, ale pokud to šlo, tak jsem se snažil reagovat na všechny dopisy. Tam budou psát. Já myslím, že to se ukáže všechno. Budete chtít obnovu procesu? Rád bych obnovu procesu, ale to bude ještě chvilku trvat, než se připraví. Ale já si myslím, že se to povede, ale třeba se to nepovede, uvidíme. Bude druhý díl Kajínka? To já netuším, opravdu. To netuším. Bylo by to dobrý. No, záleží na tom, kdo by ho chtěl natočit, že jo. No, uvidíme. Já zatím tu informaci nemám, uvidíme. Já jsem si to přečetl, proto se ptám. Nevím to, no, já to nevím zatím. No. Nabídl vám bydlení, Pan Klíma mi nabídl bydlení, je to hodně hezké, ale já jsem opravdu samostatný, je sobě stačný. Možná to vypadá, že po 20 letech to tak nebude, ale vězeňská služba, znova opakuju, vás ovlbuje. No. Jestliže vám začnu vykládat, že lidi, kteří jsou ve vězení 3 roky, tak musí jít na předvýstupní oddělení, aby se naučili, jak se otvírá tramvaj, tak to znamená, že do toho vězení přišli tak hloupí, že tu tramvaj neuměli otevřít ani před těma 3 rokama. Tako, to myslím, že každý, kdo jste tady všichni normální, tak myslím, že vám to každému dochází, že to jsou fakt hlouposti. A já jsem za 23 let nebyl na předvýstupním oddělení a myslím, že mi to nebude jako scházet. Budete pořádat nějaký veřejný besedy? Mám ty nabídky, ale říkám znova, nechte mě trošku vydechnout a já uvidím, co se stane, nestane. Jaká bude dnešní večeře?
Už máte. Ještě to nevím, opravdu to nevím. Opravdu to nevím. Rád bych vám odpověděl, ale opravdu to nevím. Možná si ji uvařím sám, možná mi někdo uvaří. Prosím. Jestli máte odvod. Tady požádám někoho, aby mi odvezl. Tak jo. Já večer jdu do Prahy, když tak. Děkuji vám. Děkuji vám. Tak ještě něco? Myslím, že to stačilo. Řekl jsem vám, co jste chtěli. Takže, jestli vám to nebude vadit, tak já bych teda pomalu začal odjíždět. Ještě jeden pohled sem, prosím. Ano, samozřejmě. Jednou